Člověk už tady čeká s nastoupeným batuškem a ona ne a ne vylíst. Nejdu. Vstáváme. Vstáváme, je nový den. Já jsem ti včera udělala snídaní, tak ne ser a udělej mi taky. Tak já radši jdu. Luci, budeš si dneska sprchovat po ranu? Jo, sprchnu se. No, jdeš si. Máme 8 hodin a 7 minut a já jsem připravena. Vidíme batužek na zádičkách. Co pak dělá Filipek? To, co ty nikdy neděláš, čistím si zuby. Co jsem teď dodělala? Vyčistila si zuby. Lidi, právě jsem si zaběhl 6 kiláčků off trail. Na tomhle místě, tak jsme s Lucou nechali GoPro. Ona už šla napřed, šli jsme asi hodinu. Jsem se musel vrátit semka. A po cestě, jak jsem semka běžel, tak jsem potkal týpka, taky bez batohu. A hledal sluchátko od AirPodu. A to jsem našel asi kilák odsud, takže dnešek bez znamení ztráta nálezu. Tak hoďka běžím dohnat. Aspoň oba dva budeme mít lepší den, že jsme našli svoje ztracené objekty. Běžím za Lucou, boha, to je prekérní den. Tak hezky to mohlo začít, v 8 jsme vycházeli. Takový hodinový zádr, sakra. Ale mohlo být hůř. I found it, guys. Thank you. You found it? I got it. Nice. Thank you. Filipe, přijel jsi sem hajkovat nebo běhat? Chodíme malou kilometráž, tak jsem si musel trošku zaběhnout, aby to na té stravě nevypadalo tak špatně. Těch 30 km denně, nic moc, tak jsem chtěl aspoň 6 přidat tak během raní. A víte, co je na tom super? Že my máme společnou stravu, takže já to tam budu mít taky. Filipe, zkontroloval jsi to GoPro, jestli je v pohodě? Nevzala si ho třeba nějaká tarantule, neudělala nějaký selfiečka nebo videa, nebo tak? Zkontroluj to. Jo? To je tak, když se ráno nezkontrolujete, jestli jste si všechno vzali. Já vždycky, když odcházím, zkontroluji si, jestli mám čočky, mobil, Filipa. Ale vy, co kontrolujete stravu, tak v 9 hodin ráno našeho času, tak tam bude, jak jsem mu říkal, klinická smrt. Jdem. Luci, tady se asi těžilo zlato dřív. Mě tady těžili. Což je taková zlatokopka. Mm-hmm. A jo, bohu no. Filipe, ty už zase něco žereš. Musím podívat tu horu svalou, nějak to musíš živit, ne? To není jen tak. Musíš dopřávat každou hodinku aspoň nějaký snack. Že bys mi pomohl? Filipe, já jsem spadla do toho křoví. Thank you.
dizzy from the way this world is turning, turning. Oh my, I like you. Dizzy from the way this world is turning. Vidíš to, co já? Luci, vidíš to, co já? Já už to vidím. Co tam vidíš? Vidím trojho registr. Oh yeah. Poprvé po 150 kilometrech se jdeme zapsat do knížky. Co tam píšou? Trameči! Počkej, tam je, od kdy to je? Kentucky Cabin. Kolika ty burgers, beers, chips. Snacks. Kolika ty ho je dneska? Hello. Hello. Luci, co to tady říkáš? To se stane jenom v Americe, že ti prostě nabídnou tady, nabíjí si telefon, udělají ti burger. Toho ovoce, sladkosti. Neskutečně. Taky jsem dojatý. Ale co ten náš plán dnešní? Ujít 40 km. To asi krešlo. Potom, co jsme si dali purkčíka. Ten plán crashnul po tom, co jsme viděli na tom trail registru Trail Magic Ahead. Otevři ty dveře, ne? Už jsme dlouho neměli otvírání. Jo? Jo, jo, otevřeme, otevřeme. Otevřem to. Tak jo. Pojď, pojď, lidi chcou slyšet ten skřípavý zvuk. Zaskřípej. A tohle neskřípe. Ale to vůbec nevadí. Děkuji, děkuji. Díky. Jo, lidi se nás ptali, jestli chodíme sami. Nebo jestli potkáváme nějaký hikery, zhruba 2 až 5 a tam je jeden. Jak se jmenuje jeho trail jméno? Shepard. Shepard. How's going? Great. Nice views, right? Oh, beautiful views. Beautiful. Beautiful trail. Oh yeah. Božičku, božičku, dopřej nám vodičku. Je tam? Je tam. Ale kolik vody? No tak to je neuvěřitelné. Doplníme všechny lahve, viď? Jo. Oh yeah. A co to tady vzadu vidím za kulišáka? Úplně plnej plyn. Ne. Jo, ale nepotřebujeme. To necháme někomu, kdo potřebuje. Podívejte se, jak je šťastný. Podívejme se na ten úsměv. Musím říct, že nejlíp investovaných kolik? 100 korun? To je 101 stovku, ne? No stovku, kula 150. Klot. Kula klot. Ukaž, jak to teče. Já jsem se tím okoupal. Koupil jsem si tím podvozek a musím říct, že půl litr stačí úplně bohatě, viď? Mně stačilo čtvrt litru. No, já jsem se umyl důkladněji, půl litru, by člověk řekl, že spotřebuje víc než půl litru na opláchnutí. Ale jak z toho teče fakt malý proud, jo, jo. Tak se fakt krásně člověk umyje. Pecka. To se bude spinkat, co? To teda. No. No. Still far away. Okay, let's go. But we are moving. Yeah. Yes. We'll be there in a few days. It's yeah.
can pass you by. It can be your road. A road once traveled. Filipe, jaký to je být mezi mými stehny? Nikdy jsem si nepřál nic jiného. Je to úžasné. Jít si takhle arizonskou krajinou. Máme z dneška záběr branky? Podle mě už tak 4, ne? Ale to nevadí. To, ale tohle otvírání jsme ještě neměli. Račte stoupit. Podívejte na tu holku, jak šlape. Po 40 kilometrech, to není možný, to není holka, to je stroj. Luci, dneska jdeme noční šichtu nebo co, když zapadá sluníčko. Hledej místo na spaní, jinak mě strháš. Luci, je to tady, máme 40 kilometrů. Jaký z toho máš pocity? Bolí mě nožičky. No, 40,5 kiláčku. Já myslím, že dnešní cíl splněn, ne? A ta obloha. Luci, stoj! Na 30 šlapeš celkem rychle. Jsem si říkal, že mě budeš stíhat. Frére, tak ty dneska, vole. Co? Doureť. Ne. Třicátnice. 31 vlastně, promiň. No. Tak tady asi bych to uzavřel. Já myslím, že jsem právě přišel o večeři. A možná i o snídani a zítřejší oběd. Kam jdeš? Já mám stan. Já mám jídlo. To není fér. Já vím, že ty máš sakra velký. To není fér. Stůj. Děkujeme, že jsi dokoukal video až do konce. Pokud by tě zajímalo, kde právě teď cestujeme a chtěl by se zkoukat na každodenní záznamy z našich cest, tak mrkni na naše Hero Hero. Také tam soutěžíme o různé ceny, jako třeba stan, spacáky nebo pohledy z cest. Tak se mějte fanfárově, pa pa! Ahoj!